Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 8, odčítání 12, geometrie, strana 11 a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkou. Body vyznačujeme křížkem a označujeme je velkými tiskacími písmeny bez háčků a čárek tedy Matýsku, prosím, nemohl bys mi to ještě více vysvětlit? Ta kouzelná tabule, co vidím? Tečku. To není tečka, to je bod, ale v matematice, v geometrii označujeme bod křížkem a ten bod je ten prostředek, ten střed. Co si narysoval teď? Tři body. Jeden, druhý, třetí. To jsou body. No a ten bod také musí dostat jméno, jako dostávají děti v porodnici. Takže tento bod se jmenuje A, tento bod se jmenuje B. Jména jim dáváme velkými tiskacími písmeny bez háčků a bez čárek, protože bychom si třeba ten háček mohli splést s křížkem a bod není to písmeno, ale je to Prostředek, střed toho křížku. Tak teď už tomu rozumím, doufám, že jste i vy pochopili, co je to bod a jak ho značíme.